si zoběnou i vrastat ten zadek. Dobrý, a drž, vytahuj ruka, vytahuj, přetačej si ho. Tlač do něho, tlač do něho, tlač do něho, ještě zadkem, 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 zaber. Ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek, ještě zatlač, zadkem. Dobré ráno. Špata Filip. Tak, ucho, pak se zobě. Ještě jedno. Marťo, marš! Pak se zobě. Výborně. Ale tam je jedna skončilka, nevím.